Nazdar, zdravím všechny pipky a pipiňáky u novýho videa, u novýho vlogu. No, já teďka momentálně mám motýlky v bříšku, protože jedu asi po hodně letech vlakem poprvé. Mám pocit, jako by to bylo poprvé, jo, protože vlastně já, co jsem jako dostala řidičák, tak od té doby jsem nikdy žádnou hromadnou dopravu úplně jako nejezdila. Jakože busama, tramvajkama jo, ale vlakem už jako fakt ne. Takže mi tady balu tiskne úplně před... Já ani nevím, že vůbec jako si jdou listy kupovat online a takové věci, úplně pokrok jak svině, úplně jsou z toho mimo, jo. Takže mi tady balka tiskne lístky, budu tam kde si přestupovat, kde si v nějaké prdelákově lhotě. Takže dnešní vlog možná bude tyjo ňuňu ztracena, tyjo, nevím, někde. Každopádně jdu do Prahy. A vlakem jedu z toho, z jednoho důvodu a prostýho, protože máme prostě opět a zase v prčicích to auto, já už jsem to v nějakém vlogu říkala. A právě, že dneska už pojede zase chudá chuďátko na odtahovce, pojede do servisu. Takže jsme to neměli jako jak jinak udělat, takže ňuňu jede vlakem, jupi, tak se na to zvědavá. Každopádně dneska se mám potkat v Praze s Terkou, zase s tady make-up tutoriál, úplně se na ní těším, klasicky, vždycky, když se máme potkat, tak to jako jupi, jupi, že, s tady jindou, to my si jako rozumíme. Takže a čeká nás akce s El Nino, El Nino parfémky, kosmetika. Já si myslím, že určitě vám to nemusím představovat, protože tady tohle ten obchod myslím většina z vás zná. Takže je tam ten bohatý program, těším se na to jak svině. Jenom teďka jakoby je hlavní prostě cíl se tam vůbec dostat, jo. Takže já teďka vůbec jako neřeším, co bude, ale teď řeším to, že prostě jedu já vlakem po milion letech od 18 let, no, tak to máme tady tyjo 15, 16 let, upsí. Takže to bude jako veselý, no. Ale tak, co se dá dělat, že? Tak to, no, tak jsou zvědavá, jak to dopadne. Mám tam na přestup nějakých 10 minut, jakože to je mít zpoždění, tak jsou úplně prdeli. No, jako potěžkoště, no. Takže jsou zvědavá, jak to se jí dopadne. Každopádně vy u toho budete se mnou. Nevím, jak úplně budu vlogovat a nebudu, protože to záleží, v jak moc velkým stresu budu, jak moc to všechno bude v presu a takový, jo. Takže je dost možný, že se potkáme až s Terkou prostě tam někde, jako jo. Takže držte mi palce. Jedu vlakem. Hele, nic se nezměnilo, přijde mi, že to jenom přečalounili sedačky, jinak je to stejné před těma nevím kolika rokama. Ale každopádně paní milá průvodčí mi řekla, co a jak mám jít tady na přestup, takže už se chystám, že budu přestupovat. A jako takhle dobrý, no. Takže teďka mě čeká první přestup, pak ještě jeden přestup a pak ještě jeden na tramvajku, no. Takže, děcka, já jdu vlakem. Ale věřte či ne, ale dorazila jsem vlakem, tramvajkou jsem jela a i dokonce, helejte, jsem tady. Jsme tady, jsme tady. Ale bohužel zase se to tak nevěděl. No a čekáme na Terinu, protože Terča má zpoždění jako, takže už jí píšu černý puntík, už se to tady zbíhá. Takže počkáme na ní a vypadá to moc krásně, no. Program teda vypadá taky jako brutálně. Má tady být Betty a Vojta z Masterchefa, to já Masterchefa sleduju. Tak jsem natěšená, mají tady být nějaký workshopy, nějaká ochutnávka, samozřejmě kosmetička, parfémky, že? To my milujeme. Takže se moc těším, no. Takže počkáme na Terinu a ten... Letej opozdílcu. Opozdílka jedna, je to naše. Pardon. Ale jsme tady, je to dobré. No, tak zase, no, tak zase prostě, zase tady jsou jak strašidlo vedlení klasicky, ale nádherný je to tady úplně. Thank you.
to tam najebem. To je spíš jak babica, ne? No, akce u konce. Terry mě ještě vzala takovou romantickou procházku tady. Máme takovou romantiše tady. No, jdeme se ještě projít. Jdeme ještě do, jak se to jmenuje, kafe. Kafe Chloe. To máme právě ty naše výtvory z té minulé akce, že? Jo. Tak si proto jdeme. No a pak už papa, domů. A bylo to super. Dobře, no. Terryáši. Hele, Tereska mě vzala takovou ještě procházkou, takovou večerní Prahou. Tam jsme šli nějak, kde jsme šli, prosím tě, řekni mě. Tak. Nějak kolem náplavky, že? Šli jsme právě ze Smíchova přes železniční most, přes náplavku. Tam jsme se svezli ze tramvají a místo toho, abychom vystoupili u Národního divadla, tak jsme vystoupili až v Karlových lázní. Jako, ale řekla bych, kde máme vystupovat, že? Ale jako, já jestli mě tady nechá trka, tak jako vám říkám, že už mě nikdy nikdo nenajde, už budu ztracená jako na dosmrti, jo, takže jako. Já pak musím odvést úplně až na nádraží. A já furt, a na tohle, na ten hlavák, to mě odvedeš, kde tam trefím, řekneš mi, že jo, ona jo, neboj se. A teď jsme řešili park, že tam je prostě nechutný park plný bezdomov, se sice říká, jo, to tam obejdeme, neboj. No, tak taková vysánka ztracená v Praze, no. Ale krásný den, fakt jako jsem mu starce vděčná, že mě vzala na tu akci, protože ta akce byla úplně úžasná. Fakt jsme si to užili úplně perfektně. To my umíme si tak užít, že? Ale jako to nám jde. To zase jako bez diskuze. No a prošli jsme se hezky a ještě bych něco vypila, mám žižu. A pak už mě teda Terka dovede. Vykopne mě na nádru a pojedu na tu Moravo k nám. Hele, jdeme cestou, necestou, jdeme do toho Café Chloe a objevili jsme Café Chloe na druhou, normálně makronkárnu. Ale mrkejte, to je úplně, to je tak sladký. To je tak sladký a krásný. Thank you. Naprosto rozkošný. Tady máme jednu Alenku v říši divů. Terry, to jsme ten nádhera. Tady to je uchvatný. Kde to jsme? To jsme na Václavách někde. To jsme v tvojí duši, tohle to je tvoje duše. To je pravda, to jsi vystěla úplně geniálně. Vždycká nádherně, úplně krásně. No, dali jsme si tady občerstveníčko, pár makronek, limčo. A ještě něco zaklebentíme. No. Já jsem taky nějaký krásný úvod prostě tady dát vlastně recenzi prostě na ty makronky, ale když tak to Terka prdí, tak se nedá nic dělat. Tyhle dámička. I ne děcka teda, ale že ty makronky jako nářez. Vynikající. To byla hodně dobrá odbočka tady, to jsme jako, my tak jako zhodnotili, že nám to tady docela jako jde v té Praze, když jsme spolu. Jako docela jako nám to funguje. Ale zase žereme, že? Zase se točíme a zase žereme. Portemu žereme. No tak, když to tak prostě je dobrý, to se dá dělat. Já jsem vůbec nevěděla, že to tady je na Příkope. Já jsem, je vědět, že jsem tady dlouho nebyla, ale pokud pojedete do Prahy, jděte na Příkopy se. To je ne, hele, Instagram friendly jako pras. Terka a Terka approved. No, debatujeme tady tak spolu a vymysleli jsme si na vás, že bychom s Terkou natáčeli podcasty, teďka jsem v Česku a vlastně jsme víceméně od sebe prostě jakoby nějak autem v pohodě. Tak bychom si říkali, že bychom dali třeba podcasty. Určitě nás zajímá, co vy na to. Jestli jste pro, jaký by vás třeba zajímaly témata, klidně to rovnou pište, protože my jsme takový dost hodně spontánní, Terka s těma dětma takový vždycky taky hledá skulinky, kde je jakoby volno a takový. Znamená to taky takový těžší. Takže klidně budeme rádi za podněty a pak to si myslím přijde zastaví tak nějak raz na raz a prostě sedneme a natočíme to, takže budeme rádi, když nám s náma budete komunikovat a chcem všechno vědět, no. Takže to tak padl takový plán tady a myslím si, že by to bylo super, no, protože my ty huby nezavřem. Vůbec. A ještě když to bude nějaký takový témata jako, no, třeba dneska Terka, že? Máš ráda pindjoury? Já mám ráda pindjoury.
jsem mi chtěla zjít do Dikaterie, že mám teď kostomé Mr. Dick, ale jako mají asi zavřeno, tak nevím, proč tam nedostali. Ale jo, no, jako tady to by bylo zase zajímavé. No. Já si to nemám s tím povídat, mám děti a manžela. Takže určitě nám dejte echocovi na to a my zkusíme něco spolu spáchat. No, dáme si tady ještě asi, možná si nám ještě limču, protože jsem vyprhla jak svině. A budeme pokračovat už asi do toho Chloe, že? No, no. A do toho, na ten hlavák, no. To... Ježíš, to je no. Hodně už hodin, ale... No, tak, no, tak my musíme jít, no. To byl teda stres, vám řekl. Já si myslím, že mě Terka vůbec nepoznávala, že jako mě zná takovou vyčelovanou v pohodě. Já jsem tam stresovala, jako no to vám všecko řeknu. Hele, každopádně jsme zpátky na samotě u lesa. Z krásné princezny, hvězdy Šeherezády se stala opět Vesana, Popelka. Takže jsme zpátky v realitě. Byl to krásný pipi den, zase hrozně jsem si to užila. S Terkou obzvlášť prostě, protože ona je úplně na stejné pipi vlně jako jak já, takže my fakt máme furt jako co si vykládat. Já jsem jako by jenom hrozně ráda v její blízkosti, jo. Takže jsem ráda, že tak mám takovou kamojdu tady relativně blízko, no. Takže tím, jak jsme se vlastně posunuli z té Moravy, tak já mám vlastně všechny přátelé jakoby hlavně tam. Takže jsem ráda, že mám někoho takového jakoby stejně naladěného blíž, no. Ale teďka vám všechno povykládám ještě, jak bylo a nebylo, protože už v tom zhonu a stresu budete se tak se na trošičku jakoby tak to není dobré. Budete se trošku možná kýmácet, mám to tady takový jako položený na krabici tu kameru a jak foukne, tak se to malinko možná, tak prostě budete se no trochu na vlnách, no, na takových vlnách, tak snad už to bude držet v pohodě. Abych vám to ještě nějak jako by celý dovyprávěla a řekla a ukázala, dáme si tady unboxing, protože hele jo, no s prázdnou jsem úplně nepřijela, tak vám to musím ukázat. A vlastně potom, jak jsme byli v té makronkárně, bylo to nádherný, tak když tak vám sem dám, protože když jsem dala tu makronkárnu na Instagram, tak úplně zahlcený direct, kde to je, tak vám když tak sem tady někde napíšu jejich Instagram a tam už je adresa a všecko, když tak si je můžete najít, fakt to stojí za návštěvu, bylo to krásný. Trošku teda jako jo, Praha, nastolený makronky, ale stáli za to, fakt jako stáli za to. Měli tam domácí limču a bylo to hrozně krásný prostředí, úplně insta-friendly jak svině. Takže a taze jakoby už trošku mě popadl stres, protože já s těma vlakama, jo, to byla jako fakt prdel prostě. Jela jsem po 15 letech vlakem dětské jako... To bylo kino, vám říkám, já jsem měla ten na papíru ten itinerář, kde mít co, kde jede, jaký spoj, ne. No a tak bylo asi vidět, že úplně nejezdím jako vlakem, že tak jasky na ty průvodčí, prosím vás, tady vlak Rožimberk, je to tenhle vlak, se nastoupím, je to on, ano paní, pojďte jako a to, že... No a vždycky, když mi odklikávali jakoby tu stupenku, že, tak já říkám, prosím vás, a další mám tady na nástupiště, kde já to najdu, kde prostě tady mi to jede další za 10 minut, kde já to najdu, to nástupiště. Jak budeme přijíždět, paní, tak já vám řeknu, nebojte se, tak já, úplně na mě byli všichni hodní, zlatí, úplně mi však fakt všichni jako řekli, kam mám jít, co a jak a to, krásně mi to všecko vyšlo. Jak mi to balu naplánoval prostě tu zrasu, takže úplně super, zvládla jsem to, prostě dobrý, jo. Já tam s těma flitramacky jsem někde přiběhla za průvočím, prosím vás, potřebuju do tady toho vlaku, je to on, prostě, no, kino jak svině. A tak ty přestupy byly tak jako stresující trošku a jako vždycky to hledání toho nástupiště a tak přitom jakoby ono to je jako v zásadě úplně jako jednoduchý, jo. Ale tak jako jak člověk prostě po těch letech neví a teďka vlastně taky to nejezdí jakoby do toho prdeláková z prdeláková jako každou hodinu, jo. Takže já jsem vlastně z té Prahy jela přímo už na Moravu, to byl přímý jakoby vlak a taky to myslím už byl poslední, jo. Takže jsem stresovala, teďka ta na mě koukala jako já celá osypaná, červená, že, protože když mám jako stres, tak jsem taková jako v napětí a to, tak já jsem myslím, že mě moc nepoznávala. Že jsem takovej stresař, no, ale úplně zlatá, ona se mnou šla až na to nástupiště,
prostě tam říká furt uklidni se, já měla úplně stres, protože jsme byli tam někde úplně dole na Václaváku, teď já jsem nevěděla, kde je Hlavák, že ještě, že půjdeme do kafe, do toho Chloe, vyzvednout si ty naše výtvory, že tak já úplně, že to nemám šanci stihnout na to, no, hrozný stres jako. No, takže byli jsme potom teda v tom kafe Chloe, tam jsme si vybrali ty naše výtvory, můžu vám to klidně ukázat, prosím pěkně, chráněná díla. Já to ukážu tady takhle, hele. Takový krásný talíř, jak se mi podařil. No, tak to jsme si tam tvořili, no. Tak chtěla jsem jako, prostě, že jsme měli jakoby nějak vystihnout sami sebe, tak jsem tam dala srdíčka, dost jako hrozný, no, tak nevím, no, co s tím budu dělat. Trošku teda jako, nejsem jako zručná, co se týče jakoby nějakého malování, vyrábění, zpívání, kreslení, jako, tam pán Bůh nenadělil, jo. Mně pán Bůh nadělil dělat ze sebe šaška, to si myslím, že jako dobrý, ale tady ty věci kreativní jako ne. Tak jsem si to tam brala, že si říkám, ježiši Maria. No a vlastně z toho Café Chloe to bylo fakt 5 minutek na tom nádraží, já jsem to jako nevěděla. Mě kdyby tam Terka nechala v tom Prahu někde mě by mě tam nechala, tak mě už nikdy nikdo nenajde, já vám to říkám na rovinu. Nikdy nikdo mě už nenajde, jako ztracená ňuňu úplně. Takže ona mě fakt za ručičku a takhle jsme byli na tom Hlaváku a říká, hele, tady je tabule, tady máš číslo vlaku a vyjede ti tam nástupiště jako a to, tak já, jo, tak já ještě si jdu jako pro pití, že 59 korun za takovej malinký čajík, ne, za, i za vodu chtěli 59 korun, no strašný, tyjo, to jsem tam byla úplně jako, no, takže jako to, no. Takže jsme si koupili pitíčko, Terka mě odvedla jako malý děťátko přímo k vláčku, ještě jako zkontrolováme, máš lístek, máš, dala jsem ti ho, máš ten lístek, říkám jo, protože měla v ruce, že ten papír a koukala prostě na ten vlak, tak vrátila se ti to, říkám jo, prostě tak mi zamávala a jela jsem. Jela jsem teda už přímo jakoby do Mohel na Moravu, tam pro mě přijela Baluho mamka a jeli jsme vlastně k mamce a mezi tím, co já jsem si tam užívala Prahu, co jsem si užívala krásný tam pipi chvíle, tak Balu řešil náš bílý šíp a nakládali ho tady vlastně s bráchou na platiák a jeli jako vlastně na Moravu, ale měli ještě po cestě právě prekérku, protože máme na Moravě autoservis, máme tam prostě klučinu, který se nám vlastně o to auto stará, od toho, co ho máme, takže je tam důvěra, on to auto zná, takže jsme nechtěli zas hledat někoho jiného a takový, tak jsme to auto prostě chtěli dostat na Moravu a víte, jak to mají ti chlapí, no, jak se mu někdo cizí vrtá v autě, tak je z toho nemocnej, takže je pro něj lepší, když se mu vrtá v tom někdo, v koho má jako důvěru a ví co a jak, no, takže jsme vlastně řešili potom ty následující dny auto, nebo teda hlavně Balu a já jsem vlastně, jak jsme se vyspali u mamky, tak jsem ten druhý den jela za tetou z Mohel, co mají tu cukrárničku, určitě si pamatujete z nějakých videí. Takže já jsem říkala vlastně od toho, co jsme tady se mi viděla poprvé, jo. Takže tam jsme jako si dali burčáček, poklábosili, kávičku jsme si dali, tak jsme si hezky jako pokecali a vlastně potom za náma přijel Balu a my mi tady spadnete, doufám, že ne. Přijel potom za náma Balu, už teda autem a jeli jsme se rozloučit akorát za mamkou a zpátky jakoby sem. No, takže bylo toho takový, jako by zase ty 2 dny úplně jako až moc. No, s autem to stále neskončilo, kdyby vás to zajímalo, ale to bude určitě ve vlogu nějakým naliv mor. Ale už jako víme už teda co a jak, kde co, tak už snad jako se to blíží ke zdárnému konci. Takže s autem už to snad bude jako dobrý. A teďka si teda ukážeme, co jsme dostali. My jsme tam totiž dostali takovýhle hezký dárky všichni, to jsme tam dostali. A já jsem tam potom, prosím, pěkně vyhrála. Vyhrala jsem tam tašku věcí, prostě tam nějakou kosmetickou tašku jakoby od L'Oréal, protože tam byly jako různý soutěže a tak, no a já jsem vyhrála v soutěži, kde jsem musela hodně projevit jako, jo, prostě nějaký jako matrix myšlení a tak, no prostě jsme měli hádat, prosím vás, měli tam růžičku, takovou krásnou bílou a my měli typovat, kolik ta růžička má lístečku, jako těch okvětních, jo. No, tak tam holky sázely 12, že 30 a to, říkám 42, že, protože jsem si říkala, že jakoby ta růže, ona je sice jakoby tak hezky rozkvětla, ale vevnitř, jakoby to jádro tam ještě hodně, jako těch lístečků, ne? No, tak bylo nakonec, myslím, 47, tak jsem se přiblížila nejvíc, vyhrála jsem tašku, tak se jdeme na to podívat. No, jdeme se na to mrknout. Akce teda
nádherná. Jo, ještě taková jakoby jedna věc, já jsem, teďka jste asi viděli jenom jakoby sestřih z té akce s hudbou, protože tam byla hrozně nahlas hudba, my jsme i jako museli mi sesterku jakoby překřikat, protože tam jako fakt bylo, nebylo vůbec slyšet, takže jsem to nechala jenom jakoby s hudbou, abyste viděli třeba, jak to tam probíhalo a tak. Každopádně mě to pes skvěle udělaný, úplně super to bylo. Byl tam vlastně jakoby jeden stánek, kde byl Calvin Klein, novinka, parfém, ukážu vám ho. Pak tam byl stánek L'Oreal, kde jste si mohli vyzkoušet různý prostě rtěnky, byly tam holky, co vám jako poradili, co a jak. Pak tam byl další jakoby taková odpočívárna, pak tam byly jakoby parfémky a jakoby jejich složení tak hezky jakoby naaranžovaný, to jsme si mohli očuchat všecko a to. Pak tam měli stánek Betty a Vojta z Masterchefa, vzhledem k tomu, že já jsem fanoušek Masterchefa, my na to s Balem koukáme, takže jsem moc dobře věděla, o koho jde, tak jsem tam jako, tak to bylo takové jako super pro mě vidět naživo, jsou to hrozně fajn jako lidi, úplně obyčejní, jsem čekala, že to bude takový jako celebritky, ale vůbec, hrozně fajn byli, takže oni tam vlastně měli jako stáneček s dobrotama, sladký cupcakey a my jsme si tam vlastně z těch, oni udělali nějaký komponenty, fakt to dělali oni, to bylo jako često ochutnat komponenty a my jsme si z toho prostě sestavili dortíček, pak jsme si to hezky zbufli, byl tam DJ, byl tam stánek s alkoholem, kde tam jako míchali drinky, gin tonic, alkohol, nealkohol, všechno takový. A pak tam byl stánek jakoby ještě s květinama, kde jsme si mohli udělat, prostě sestavit kitku do takového boxu. Boxy už došly, kde jsme se tam jakoby vydali. A tak jsme si mohli jakoby sestavit prostě květinu. A nebo ještě květinovou čelenku, to jsme si mohli vybrat, jestli to nebo to. No. Takže bylo tam spousta jakoby věcí a to. Teďka tam chodili lidi. Chcete drby? Chcete zas drby na ty youtuberky a na ty blogerky? Hledám to všechno řeknu. Ne, hele, musím teda uznat, že jsem čekala, že to bude snobárna, jo, protože já prostě, jak to vidím na těch Instagramech, jak jsou všichni strašně jako, jo, ty nosánky nahoru, tak mám tady z těch akcítky tak jako obavu, že tam prostě budu pátý kolo uvozu, protože já jsem úplně z jiného světa a že to bude tak jako moc snobárna, ale fakt musím říct, že ne, nevím, jestli to je tím, že tam bylo jako by ty malý blogerky hlavně, nebo jestli tam byly i velcí, tak nevím, já jako je se mi nepoznala, já poznám asi spíš ty malý, co tak jako by jsou v tom mým okruhu, co třeba se vzájemně sledujeme, nebo se mi třeba viděla už na Instači a tak. Hlásili se tam ke mně, pokecali jsme, takže úplně tam byla fakt tady v tom ohledu úplně super atmosféra. Jako nevšimla jsem si tam nějakých nafrněných jako frňáků nahoru, protože jsme furt kecali s těma holkama, s Terkou a tak, takže byla tam tady v tomhle tom ohledu hrozně super jako atmoška, no. Takže potom jsem tam viděla, že tam byli jako i s Jdeme žrát, myslím, a kdybych je poznala, tak bych se k ním přihlásila, protože jsme jako by kdysi dřív jsme jako viděli, o koho den nebo koukali jsme na ně jakoby dřív, teďka už jako fakt ne, no, teď už toho je tolik, že to ani není jako šance sledovat, ale k ním bych se třeba přihlásila, protože jsme si myslím dřív i prohodili jako pár slov nebo tak, takže mě mrzí, že jsem je nepoznala a kdo tam ještě byl, no, ještě tam byl někdo, co jsem si říkala, že k tomu bych se taky přihlásila, ale nakonec to, no, takže tak bylo to hrozně fajn, fakt jako to bylo super, super atmoška. No a my jsme, co jsme teda dostali, bylo tam právě, že tam představili novou vůni Calvin Klein od v Euforie, my Euforia, nádherná vůně, očichali jsme si ji tam. A já jsem teda čekala, že to bude taková jako kořenitá, ještě jak to, vždycky to tak jako na mě ten obal z toho působí, jak je to červený, tak od toho očekávám takový ty těžký, kořeněný jako vůně, ale teda ne, pokud máte rádi květinový vůně, fakt takový jako, je výrazná hodně, tož ale, je hodně jako výrazná, fakt prostě holky tam s tím byly navoněný, tak jenom jako prošly a bylo jako krásně to cítit, ale to sladká, příjemná vůně, úplně jako by mě na míru šitá, protože já ty jako vůně mám ráda tady tyhle cty, nemám právě že ráda takový ty těžký, ty kořeněný, takový ty echt, ty prostě jako moc nemusím, no, takže tohle to bylo pro mě velký překvapení, příjemný. A oni tam právě nám vyplňovali kvíz a byla tam o ně soutěž a nevyhráli jsme a pak jsme je objevili právě v té tašce jako dárek,
takže moc děkuju Elnino za krásný dárek. To jsem úplně z toho nadšená. Pak je tam nějaká plátinková maska od Garnier. Já tady v tom ohledu jakoby se podělím asi jako s kamarádkama, protože jednak jsou tam věci, které třeba prostě ani jakoby nemám šanci spotřebovat a hlavně ani nepoužívám, mám jako svoje věci na vlasy a tak. Takže spíš ta dekorativka mě tady zaujala. Tady máme rtěnečku L'Oréal a ta vypadá moc dobře. Ta vypadá moc dobře, na to jsem zvědavá, takže tu jako, to jsem měla radost. Pak tady od Essie takový ty, jak se tomu říká, prostě jak si s tím můžeš zdobit nechty různě a štětečky na nechty a takový, takže takový hezučky. Já teda si nechty úplně jako nezdobím, ale je to hrozně hezký, no, tak třeba to využiju na něco jiného. No a pak tady je Hair Milk Mask od Garnieru. Tu někomu určitě podaruju, protože mám na vlasy mám svoje, na curly girl, že? No a pak tady je nějaký sérum od L'Oréal. Tak to bylo tady v tomhle v té dárkové tašce od nich. Takže to prostě tak jako radostí, malé radosti. No a teď vám ukážu tu tašku, kterou jsem vyhrála. To jsem jako prostě zabojovala a vyhrála, tak to vám ukážu. A to bude taky spousta dárků jako pro rodinu na Vánoce nebo prostě holkám, co to používají, protože já prostě na ty vlasy mám jako fakt svoje věci, no. Takže tady je nějaká hydratační maska od L'Oréalu, je tady k tomu hned celá sada, nějaký hydratační sérum, je to celá hydratační jakoby sérum řada. Tady je myslím šampon hydratační, takovej, takže to byla celá taková sada. Pak tady je od Mixa takovej krém, mně přijde jako na všechno, na nohy, na ruce, na tělo. Je tam niacinamid 10% nebo co. Mixu já vůbec nemám jako zkušenost, vůbec to neznám, takže to nevím vůbec, vidím to poprvé v životě. Od Mixa tady je i jakoby dvoufázový odličovač, ten taky podaru, protože používám na odličování jojobový olej. No, pak tady mám čistící hydratační masku, jakoby čistič, ne masku, ale jakoby čistidlo. Takže to taky předáme, to mám svoje na ksíže. Pak tady to znám z reklam hodně. Revitalift L'Oréal. Tady máme, pak tady je vitamin C, prlačky, je to vitamin C Pure sérum a tady je vitamin C pod oči. Tak to taky někomu, kosmetiku, skincare a to rozhodně podaruju. Ale tady mám věci, co teda jako nepodaruju, to si teda nechám. Je tady taková krásná, barevná paletka od NYXu. Děcka, to jsou moje barvy, tam i Liv Morácká. To si určitě nechám, to je boží. Pak tady mám tyhle ty linky, Epic Ink Liner, ty jsou úplně od NYXu skvělý teda. Jako, já víte, že já miluju svoje benefitácky, že na ty nedám dopustit, ale tyhle ty jsem taky používala v Americe a jsou naprosto skvělý, nemohla si je vynachválit, takže to je takový, jako, že kdyby náhodou prostě jsem neměla jakoby benefití, tak tyhle ty jsou úplně jako geniální. A je to rozhodně levnější varianta, že oni jsou levnější než ty benefitácky. Pak tady mám od Maybelline rtěnku, nějakou takovou nude. Tady vypadá taky hezky. To bude úplně ideálka na podzim. Pak tady je od L'Oréal, taková rtěnka, taky taková víc nude. To tady zazlitá splašená koza naša. To si taky necháme. Dekorativku si určitě necháme. No a pak tady mám od Maybelline řasenku. Takovou fialovou. Si myslím, že vy to určitě budete znát, i tyhle ty věci. Určitě si to znáte a to, tak mi určitě řekněte, co stojí za to, co ne. Pak tady mám Maybelline ta Tattoo Liner, takový bílý jako linky, jestli to je jakoby na takový to spodní víčko. A tady jsou ještě takový černý linky od L'Oréal a to si taky nechám. A pak tady je ještě od Essie a to mi teda přišlo úplně do rány, tenhle ten lak, protože já už na Goody, tam vlastně tady tenhle ta barva se jmenuje Eat the Cake a ten je
vyprodaný non-stop. Kdykoliv si jdu objednat hůdy, tak ta barva tam prostě není. Tady ta moje baby pink, ta starorůžová. Víte, že já mám tady tu barvu hrozně ráda, že třeba v kombinaci s šedou nebo tak. Takže to mě teda padlo úplně do rány, tu si nechávám určitě. Takže jako super, no. Takže je to fajn, že mám tam i radost pro sebe, udělám radost i okolí. Takže takový jako hezky, no. Takže jsem si tak odvezla takový ještě hezký věci. Ale hlavně jsem si odvezla úplně skvělý zážitek, super atmosféru jako a v zahraničí na tohle to budu hrozně ráda vzpomínat, no, jakože tady ty pipi dny mi v zahraničí samozřejmě jako chybí, jo, to si nebudeme nic nalhávat, ale zase to beru prostě tak, že když jsme tady, tak si to prostě užiju úplně naplno a pak zase pojedeme někam v zahranici a zase si užiju prostě to cestování a to prostě jakoby, co máme rádi a pak zase budem tady a zase si užiju prostě to, co nabízí jakoby to Česko, no, takže ty kamarády, že, tu rodinu, tady ty akce, ty spolupráce a to, takže prostě si to vždycky užiju tak naplno tam, kde jsem s tím, co mám prostě, no, takže jsem moc spokojená, fakt jsem si to užila, děkuju Teresce mojí, tedy make-up za pozvání, protože já jsem nebyla pozvaná, to byla vlastně, oni si tam, když je pozvou, tak si tam můžeš jít jakoby garde, no, a tak vždycky Terka, že jakoby nemá s kým jít, takže vždycky třeba brala ségru nebo malou Veronku a že je to super, že když jako s něj půjdu já, takže my furt jsme zvyklí točit, fotit a to a furt klebetíme a to, takže děkuju Terese za pozvání. Sranda byla, že mě tam vlastně hned ve dveřích odchytla jakoby slečna nebo paní, co jakoby zastupuje Elninu a ono, já vás sleduju, zbaluje všechny videa, já jsem chtěla spolupráci sama vymyslet, dali jste mi na těch kanálů. Já nevím, to tam chodilo s balíčkama, na to musíme něco vymyslet, taková úplně super baba. Jestli kouká na video, tak ji určitě zdravím. Bylo mi ctí poznat a poděkovat za skvělou akci, protože to bylo hrozně fajn. No. Fakt to měli super vymyšlený, program tam byl fakt bohatý, že fakt jsme tam furt něco jako dělali, takže to bylo super. No, 20 minut, takže to bude zase hodinový vlog klasický, takže já se s váma loučím. Doufám, že jste trošku si nasáli taky té atmošky z toho pipi pořádně a uvidíme se u dalšího videa. Vůbec nevím, jestli to bude vlog nebo nějaký kecání, to se uvidí. Mějte se krásně a všechny pipky a pipiňáci všech zemí, spojte se! Čau!